V dubnu si zahrajeme Lego, sportovní hru, zajímavě vypadající RPG, no ale kromě těchto tří i dalších 7 kousků, kterým byste měli věnovat pozornost. Jdeme na to! Lego her je spoustu a další, prý zatím nejambicioznější, dorazila už 5. dubna. V titulu si projdete všemi 9 filmy ságy Star Wars, takže na vás čeká opravdu spoustu dobrodružství. K dispozici budou samozřejmě stovky postav z celé galaxie a můžete se přidat jak na dobrou, tak na temnou stranu. Hra je navíc vhodná pro celou rodinu. Nesmí chybět ani starý dobrý baseball. Vytvořte si dokonalý tým, povolejte do hry své přátele a společně zjistěte, kdo je šampionem gauče a nebo hry online. Případně se pusťte do hromadění homerunů a vydejte se svou kariérou do první ligy v rámci Road to the Show. Za zmínku stojí též režim Mini Seasons, kde každá sezóna přináší nové výzvy a kde na vás čeká nová konkurence. S moderní vizí klasické arkádové závodní hry, úžasným vizuálem a podmanivým soundtrackem vezme slipstream hráče na cestu kolem světa a ještě dál. Zapařit můžete klidně i na gauči až ve 4 lidech. V titulu bude k dispozici i vracení času, takže když se netrefíte do zatáčky, můžete to zkusit znovu. 20 tratí, 5 vozů, 6 herních módů a hromada zábavy. I tak by se dal popsat slipstream. Další hra je adventurou, ve které se vydáváte v kůži několika postav až ke hranicím, které pro vás znamenají svobodu. Vaše volby navíc mění další kroky charakterů, se kterými se setkáváte. Kromě propleteného příběhu, který na vás zcela jistě zapůsobí, se můžete těšit i na ohromující vizuál a soundtrack plný hitů 90. let. Ve stealthové akci se vžijete do postavy Artura Artoriase, který přežil jako jediný masakr své rodiny a po 8 letech se vynořuje z vyhnanství toužící po pomstě. Musíte zůstat neustále ve stínu a na své protivníky útočit tiše. Nezapomeňte ale na to, že každá mrtvola po sobě zanechá nepříjemnou krvavou stopu, takže ji možná bude lepší omráčit a někam schovat? To necháme na vás. V dubnu se dočkáme též dalšího ročníku MotoGP. K dispozici bude přes 120 jezdců, více než 20 oficiálních tratí a samozřejmě různé mototřídy. Než ale vystoupáte až na vrchol, bude potřeba si projít akademii, ve které se naučíte minimálně základy. Pak stačí naskočit do kampaně a vyhrát vše, do čeho se pustíte. Až vás přestane bavit single, je k dispozici samozřejmě i mulťák. Skutečně zajímavě vypadá i další titul, ve kterém hrajete za metalového muzikanta a jedná se o 3D kytarovou střílečku. Probojujte se procedurálně generovanými úrovněmi a bojujte proti strašlivé hrozící kletbě, která postihuje vaše metalové bratry. Máte na to, abyste je osvobodili od tohoto prastarého zla a zajistili si místo ultimátního rockového boha. The Serpent Rogue je akční adventura postavená na prozkoumávání středověkého fantasy světa, ovládání umění alchymie a krocení divokých tvorů. Hra je na výrobu a experimentování s různými typy lektvarů silně zaměřená a to vám může přinést výhody, ale i zkázu. Díky lektvarům navíc můžete sebe i někoho dalšího proměnit, no vlastně v cokoliv. Bloodhunt je free-to-play Battle Royale hra, která se navíc odehrává v České republice. Konkrétně teda v Praze. Z pohledu z třetí osoby ovládáte upíra, který musí prvně napadat obyvatele a vysávat z nich krev, aby byl silnější a získával různé buffy. Kromě toho má každá postava k dispozici různé ability a možnost lézt po zdech a taky přeskakovat střechy stověžatého hlavního města.
ability se mění podle výběru klanu a charakteru, který zvolíte. Nebudete ale muset bojovat holýma rukama. Na mapě tedy najdete i několik druhů zbraní. Do bojů budete smět naskakovat i s přáteli, takže titul rozhodně omrkněte. Však je taky zdarma. Navíc vás určitě potěší i podpora adaptivních triggerů a haptické odezvy u vašeho DualSense ovladače. Když prostomyslný jedinec jménem Stanley zjistí, že spolupracovníci v jeho kanceláři záhadně zmizeli, vydá se hledat odpovědi. The Stanley Parable je dobrodružná hra z pohledu první osoby, která se dočkala Ultra Deluxe předělávky. Ta toho nabídne mnohem víc než původně vydaná hra, ale kolik, to nám vývojáři neřekli. Pokud máte každopádně rádi něco jiného než obyč hry, tak si to dejte. No a to je všecko. Dle mýho názoru to není zrovna málo. A otázka pro vás zůstává od minula. Co budete pařit tenhle měsíc? Nestýďte se a dejte vědět dolů do komentářů. Můžeme tam rozjet nějakou diskuzi a pobavit se o tom, co vlastně hrajeme a co budeme hrát z těch kousků, které jsme si tady vyjmenovali. Mějte se fajn, uvidíme se zase u dalšího videa a čau. Thank you.